tak jo. Ahoj, já jsem Fína, vítám tě u mého dalšího videa. A aktuálně jsem zhruba tak 3 minuty. A dneska jsem si říkala, že začnu vlogovat. Vlogy vás baví. A asi nemusím zmiňovat, že to bude úplně z mého normálního každodenního života. Ale teď mě čekají takový zajímavější 2 dny. S tím, že jak asi můžou být zajímavý, když máme karanténu. Takže proto jsme začali v posteli. Bude zábavný, začněte vodou. A ráno se snažím nebejt na mobilu, ale ne vždycky to vyjde samozřejmě. Čerstvý vzduch. Co jsi to říkala, že jsou květinka? Já jsem si zrovna říkala, jestli náhodou netočíš. Úplně jako, jste smysl. Asi tam vidět. Já jsem se již krásně upravila. Mám tady teda Evičku. Zdravím do vlogu. Super, super excited. Máme teď, půjdeme vyfotit nějaké fotečky. Krásně svítí sluníčko. Tak jsme rádi a půjdeme pak ven, dáme si jídlo, všechno vám ukážeme. Evička se potřebuje vždycky kreativně vyřádit. Ona si pak stěžuje, že nedávám prostupy z její kreativity. Dobrá, ale pěkný, viď? Fotíme tady, prosím vás, bacily od mýho oblíbeného optimistiku. Malinovka a šoty zázvorový a rakitníkový. Jsem překvapená. Můžu to ukázat? Můžeš to ukázat. No. Jako z nuly na 100, ne? Docela. Že sedím na zemi a jsem tady prostě opřená v kuchyni od dveře. Šikovná holka. To je prostě umění. Zasloužíš si pozvání na oběd. Bobinky. Jsme hladoví. Je 17.03, takže já zavolám 17. Na... Tak jsem řekla 17.03. No ale teď teda upravujeme nějaký fotečky, nafotili jsme, to jsem vám vlastně ukazovala. Já už ani nevím, co jsem ukazovala. No a to bude vlog za všechny prachy. Tohle se nám taky povedlo. Tohle, iž, ale to je fakt pěkný. Jakože, podívej se, jak to vypadá. Krásný. Nejvíc top. Ty jsi šikovná. My jsme šikovní. Samozřejmě sledujte na Instagramu nás. Nás. Vidíš nás? I Evičku. Ježíš, ale pozor, jak jsi to dala přes celý. Krásný. Já jako tvoje Fína a Evička jako Evuše s dvěma E. Máte to tady napsalý. Puf. Je to tak, ne? Já my se teda objednáme jídla, mám fakt strašný hlad. Já taky jdeme. Jdeme papat. Já tady jedu summer 2021. Evička je ve spakacáku, jsme říkali. Ale tam není taková zima, ne? Včera bylo 6 stupňů. Já jsem spěchala ráno, tak jsem šávala, co jsem měla na tom. No sluší to, nemáš nový vlasy vlastně? Máš, viď? Střih. Uh-huh. Jsem to zkusila. Vůbec zajímavý vlog, co? No uh-huh. Co si vezmu za boty, já mám jenom tyhle. Špinavý. No. Tak si vám, já mám taky špinavý. Zase dobrý, jo? Tamhle vyváží sklo, tak jestli to je ruch, tak se omlouváme. Já to když tak můžu držet, jestli to nechci držet. Jo. Teď jedou s tím sklem. Pointa. Asi 14 dní zpátky u mě byla Evička, že se objednáme pad thai, že jo? Psala jsem do poznámky, že bychom si dali pad thai z tofu. Veganskou verzi bez vajíčka, což znamená, že tam nedají ani rybí omáčku. Jo, a ještě 2 limetky extra. Přijde nám to! Tam prostě arašídy, 2 limetky, tak jsme šťastní, vyklopíme to na ten talíř. A tofu nikde. A to tofu nikde. No tak jsme tam volali a oni, no tak to se strašně omlouváme, tak my vám prostě dáme 2 jídla zdarma, prostě kdykoliv si zavolejte na jméno Josefína a my vám to dodáme. Tak samozřejmě o 14 dní později, Evička, co si dáme pad thai a já říkám, jasně, v pohodě, tak tam voláme a slečna, no já o tom nic nevím, aha, no a kdy to bylo, no tak my vám to teda dáme. Takže pointa celé story je, že říkám jí, no a že bychom si teda dali pad thai a ona, dobře, chcete teda kuřecí a my, ne, prosím vás, my bychom chtěli tofu bez vajíčka, aha, no a jste i vegani a já, jo, jsme. Podle mě to vůbec nebude vtipný na tom videu. To přijde strašně vtipný. To se tady to musí. Jo, aha, dobrý vtip. Já už jsem byla tak zmatená z toho a už jsem si říkala, tak nám to pad thai radši nedávejte, když je to takový problém. Tak nakonec toho dopadlo to, že jsem zapomněla, že jsme vegani a že tam nechceme rybí omáčku.
Takže ale tak. Teď už tam konečně jdeme. Počkej, náhledovka. Tady s pánem. Pánem. Jste tam, jste tam. Jelikož furt vloguje doma, tak jste neviděli takhle moje super odstátý uši, ale hlavně tuhle tu skvělou roušku. Když jsem jela v metru, tak jsem zjistila, že je v barvě sušenky Mily. Jak jsi jako zjistila? No, byla za mnou to reklama, jakoby Mila. Moc hezky. Evička. Basic. Já jedu Milu. Basic. Tak teď přichází moment pravdy. Píšu tam tofu thai no egg. Jsou tam arašidy, to je dobrý, to je známka číslo 1. Je tam limetka. Je tam limetka, to je taky dobrý. Normálně si ještě dáváme dvě, a to už jsem si říkala, že by bylo moc. A tofu zatím ne. Já mám tofu. Máš tofu? Já mám tofu. A limetku? To je tam schovaná. Mám ho tam taky, yes. To je dobrý. Konečně. No tak dobrou chuť, Javičku. Dobrou chuť. Vypadám. To je různé. Já jsem včera pracovala, jako měla jsem fakt produktivní odpoledne, nebo tady vlastně den. No ale nějak tak den prostě uběhnul a najednou bylo jako 9 večera, mě došlo, že vlastně vloguju a úplně jsem na to zapomněla. Takže doufám, že mi to odpustíte v rámci toho, když vám řeknu, že jsem fakt udělala šíleně moc práce a měla jsem ze sebe radost. Fakt teďkon, ty nechty, fuj. Fakt teďkon jsem vůbec, nejsem zvyklá vlogovat, fakt nejsem, protože jsem prostě furt doma, dělám furt to stejný. Takže mi to vůbec nedošlo. Co bych vám chtěla říct, je úplně skvělá věc, já si mám strašnou radost, když jsem to přidávala na story. Dneska je to 5 let od mýho maturitního plesu. A úplně mě to dojalo, já jsem se teď koukala na nějaký fotečky a přidala jsem právě na stories video, který mi natáčela mamka, když jsem právě šla na to šerpování. Já vám tady kousek pustím. Já jsem z toho úplně jakože extrémně dojatá, jako prostě přijde mi to tak jezu. Hlavně za prvé přijdu si už fakt stará, protože mi to přijde, jak kdyby to bylo včera. A ještě včera jsem byla prostě řekněme takovýhle kuřátko. Ale to, co mě asi nejvíc jakoby mrzí na tom, je, že to teďkon vy nemůžete mít. Vy, co teďkon jste prostě v maturitním ročníku, tak ples mít nemůžete. A je mi vás fakt strašně líto a úplně s váma soucítím, protože fakt to patří k jednomu z mých nejoblíbenějších momentů v životě. Vlastně tenhle ten moment, kdy jdu na to šerpování, vede mě tam táta, pak tam přiběhne prostě můj bratr, který tam je se svojí šerpou z maturáku z roku 2009 a do toho moje mamka natáčí tohleto video a to za mě tam ječí. Možná, jo, říkala jsem to tady i na YouTube, že jsem byla mažoretka, 5 let jsem byla mažoretka, takže bylo tam x mých mažoretek, mých kamarádek a ty tam v pozadí jsou slyšet takový frkačky, když byl tam tvoje fína, by the way, ano, teď už jsem byla tvoje fína dokonce, teda relativně čerstvě a dokonce tady na YouTube máte 2 videjka z toho maturáku, i když nevím, jestli bych jim měla doporučovat, protože je to prostě 5 let starý a trošku se tam stydím za sebe. Ale klidně se podívejte, jestli to někoho zajímá, je to fakt cute, je to fakt hezká vzpomínka. Byli tam opravdu všichni moji kamarádi, jelikož tam byla vaše třída, že jo, a byl tam tehdy můj přítel, můj nejlepší kamarád a bylo to prostě úplně jako za mě dokonalý večer. Takže mám takový totální ranní flashback, no ale... Jinak teď máme nějakých 11 hodin a já půjdu už za sebou něco udělat. Dneska nás čeká takový normální, relativně, ani ne tak normální den, protože vyrážím na oběd za kamarádkou, za Chris, kterou jste ve videu tady několikrát mohli vidět. Jako první vám tady ukážu moje doplňky stravy. Teď pořád beru každý den vitamin C. B12, to je klasika, to už jsem dneska měla ráno. Potom Dčko, to je podle mě strašně důležitý během celého roku. Iron komplexu je kyselina listová, železo, kopřiva, acerola. Pak tady mám ještě ženské probiotika, který teda neberu každý den, ale jsou skvělý. Kombinuju to už s normálníma probiotikama, který mám prostě z lékárny. Tyhle si jsou totiž ještě s brusinkovým extraktem, takže jsou takový silnější. Ale mega doporučuji, když třeba máte problémy s močovýma cestama a podobně. Mám tady dokonce i tyhle ty promůže, tak abyste věděli, že se to dá vlastně na Happy Power pořídit takhle v páru. A já jsem tyhle ty pro muže naposled dávala tátovi a byl s nima spokojený. A teď taková pochutina, kterou si dávám každý den, protože potřebuju si zvýšit dávku kolagenu, tak je tam ten irský mech, což je vlastně taková mořská zelenina, to tady nazývají. A je to taková řasa z moře a je dobrá na kolagena, je to taková jako veganská alternativa želatiny. A já se to vždycky rozmixuju do smutí a
takhle se to namočím. Vypadá to teda dost nevzhledně, ale mám pocit, že to fakt funguje. No a teď, jak jsem říkala, tak se opravdu budu upravit, ale udělám si k tomu ještě čaj, takže vám ukážu tady moje skřínka čajů. Možná se vás takhle ještě dolů. Což je tady, tady a tady. S tím, že tady mám nějaký sypaný, tady mám ženský čaj a černý čaj a vzadu podle mě ještě zimní čaj, ten zatím moc na něho nemám chuť, takový ten vánoční. A tady mám teda granulu. Tady mám svoje oblíbený water drop, který stále používám. Možná jste to už u mě někdy viděli, já jsem to podle mě ukazovala na Instastories, nebo tak. Je to takováhle vlastně... Je to forma vlastně šumivý tablety, která je veganská, bez cukru, s výtažkama, z různých superpotravin, řekněme. Tady je třeba baobab, acerola a limetka. Jmenuje se Focus, to je moje oblíbený. Relax, ibišek, aronie, acerola, opět acerola je fakt tam hodně, což je vitamin C a to je úplně jako za mě skvělý. Pak je tady třeba zen, láv, brusinka, šípek, moringa a třeba glow, to je hodně moje fakt oblíbená, ale moje jsou moje všechny oblíbený, tak já to říkám každý. Mango, opuncie a artičo. Takhle to vypadá. Vždycky si to rozpustím prostě do skleničky s vodou, což mi napadá, že bych si takhle měla dát, jak jich si dám. Řekla bych, vyberte mi, ale brát nemůžete. No, to jsem měla včera. Dám si tenhle ten zem, abych vám ukázala, jak to funguje. Tady je to takový obzvláštní vody, protože je to úplně bez cukru, takže máte v úzovkách pocit, jako byste si dávali nějakou limonádku, ale přitom tu limonádku nedáváte. No a tím se dostáváme teda do poslední poličky, kde mám teda ty čaje konečně. A nahoře tady jsou právě sypaný a tady jsou pytlíčkový. Mám tady vlastně dvě novinky, který jsem si koupila minulý týden asi na rohlíku, jo, na rohlíku. A je to tohle ta moje oblíbená značka čajů, kterou jste mohli vidět. Já jsem s nimi v létě měla i spolupráci a od té doby jsem si je fakt zamilovala, takže si je prostě teď nekupuju a propaguju prostě bez spolupráce, protože jsou fakt skvělý. Ale se mi líbí, že je to prostě česká firma, že podporuju takhle lokální brand. Takže prakticky teď vlastně v té poličce nemám žádnou jinou značku čajů. Oni mají různé řady, které jsou zaměřené víc jako na bylinky a třeba pro děti a prostě na imunitu a takhle. Tohle je zrovna prostě série, která se jmenuje Leros Čajovna. Mám teda malinovou, což je prostě ovocný aromatický čaj, kde je šípek, ibišek, malina a jablko. Jo, takhle to vypadá. No a potom teda další, a to jsou bylinky a rakitník. A já jsem zrovna včera dávala post na Instagramu, že rakitník úplně zbožňuju. Rakitník, lipový květ, šípek a divizna. Ono se to prezentuje jako, že to jsou ovocný čaje, ale přijde mi, že jako, jsou to furt fakt hodně bylinky. No a pak je právě přesně takováhle tady ta jiná edice, můžete vidět v porovnání. A to je imunita na prohřátí a to je zázvor a lípa. Jakože fakt je to dobrý čaj. Já už bych neřekla, že takovýhle bylinky prostě jako zázor a lípa budou tak dobře chutnat. Oni to fakt umí dobře hrozně namíchat. No a tady mám ještě z léta, na který si zase v létě těším, a to byl tenhle ten cold brew. Vlastně se nemusí zalívat horkou vodou, že se louhuje rovnou ve studený, takže taky super, to jsem vám doporučovala v létě. Mám to tady, takže se těším, že bude léto, že to budu používat. No a teď teda, co já si dělám za čaj, že jo? Teď vám to tady všechno ukazuju, ale mohla bych si vybrat čaj a já si dám teda zázor a lípa. Já jsem se upravila, razím na ten oběd a dala jsem si sluneční brýle. Nádherně tam svítí sluníčko. No ale vůbec nestíhám, já jsem teďko natáčela, mám totiž dneska ještě k tomu všemu Instastory z Happy Power. Takže jsem to ještě dodělala. Jako nevěřil byste tomu, ale mě vždycky jako třeba ty stories trvají klidně i hodinu, jo, podle toho, jako co tam říkám, musím si to připravit, musím si najít ty informace a je to náročný, no, prostě není to jenom sranda být influencer, jako prostě jen se neflákáme a je nádherně, takže vám ukážu trošku cestou, snad něco potočím. Prosím tě, jsem dole, tak mi pojď otevřít, prosím. Jo, už to točím. Jo, prosím vás, kdybyste nikdy neznali Chris, tak moc nezvládá točit. Ale máme tady jídlo! Chris chtěla hranolky. Můžeš dát blížší záběr klidně. Wow. Tak potom tady máš prosím tě majonézu, nebo jako tatarka to je. To bude na dlouho. Mám docela hlad, jo, jestli to
No a pak tady máš teda ten kebab, co jsi chtěla. Super. Jo, ten máš ráda? Mm-hmm. No a já jsem si to sám vzala nějakou sushi bowl, jsem na to zvědavá. To vypadá to dobře, mám ráda edamame. A Chris se vám nechce ukázat, takže nic. Ale můžete ještě vidět tady krásné dítičky, které teda nedostala ode mě, ale se no tak jo, a my se teda jdeme najíst. Díky. Děkuji moc. Na shle. Já už ražím s obídku. Ještě jsem si cestou po strašně dlouhý době dala Starbucks pro cappuccino se sojovým mlíkem a s vanilkovým sirupem bez cukru. To je moje oblíbená kombinace. No a teď narazím na tu poštu. Nevím, jestli jsem to říkala, ale mám tam nějaký věcičky, takže na poštu. Jo a teda ještě poznámka, je úplně úchvatně, jakože fakt extrémně úchvatně a mám jenom prostě takovouhle žízku svetříček a je asi 10 stupňů a je krásně. Miluju natáčet se na ulici. Právě jsem dorazila domů, byla jsem v DMku, takže jsem si řekla, že vám rovnou ukážu, co jsem si pořídila. Vím, že vás tyhle ty nákupy baví a mě baví to ukazovat, ale nebaví mě to na ten úhel. Co tady mám všechno? Moje, dneska jsem vám ukazovala čaje, ale koupila jsem si právě moje oblíbený. Já jsem je hrozně dlouho nemohla sehnat, protože prostě vždycky v DMku byly vyprodaný a to je vnitřní harmonie. Pak tady máme klasika ucho šťoury, jsou 100% bavlna a hlavně mají uprostřed papír, že ne plast. Prostě domečky, aby byla čistá. To je zajímavá věc. Tady mám tyhle ty vatový tamponky. Já si kupuju vždycky tyhle ty z biobavlny, aby to bylo aspoň trošku víc ekologický a odličuju se tak půl na půl, buď těma jednorázovejma, anebo těma látkovýma, který se dej prát, ale kupuju se prostě a vydržím je to třeba tak půl roku nebo čtvrt roku, že já to třeba používám i na odlakování nechtu nebo na něčeho prostě. Někdy se takovýhle jednorázový věci hodí, ale prostě hledat v tom ten balans. Javorový sirup, ten mi nejvíc chutná, tenhle ten z DMK kanadský, jako bez javorového sirupu nemůžu žít, to je fakt, když mi dojde, tak jsem strašně nevrla. Věc, kterou jsem ještě neskoušela, těším se moc, možná to první zkusím bez vás a pak to zahrnu do nějakého videa, třeba co jsem nesjela nebo tak je jackfruit, určitě to znáte, je to taková vlastně jakoby veganská alternativa trhaného masa. Měla jsem to párkrát v nějakých jako veganských restauracích a docela mi to chutnalo. Úplně to teda není, že bych to jako jedla na denní bázi, ale tady píšu, že je to bohatý zdroj vlákniny. No prostě mi přijde cool, že je to jako ovoce a fakt to nahradí jako 100% jako tu alternativu toho trhaného masa. Takže to mi přijde super, že to není jako nějaký extra zpracovaný. Jsem na to zvědavá, dám vám potom vědět. Chili gel pro správnou ženskou intimní hygienu. Dále kapesníky, tyhle cty, které jsou recyklované, dvouvrstvý, 200 kusů. Koupila jsem si prosím vás po milion letech svíčku, já totiž bych si chtěla koupit takový to z toho sojového vosku, ale já prostě zatím do toho nechci tolik investovat, protože já svíčky moc nemusím, tak chci zjistit, jako jestli mi to vlastně vyhovuje. Já spíš opálím teda vony tyčinky, to jich tady mám jako nespočet, ale jako líbí se mi, že to prostě dá takovou atmosféru, když tam vidíte ten plamínek a je to takový víc přítomný okamžik. No mám prostě tady levandule, ani vám to nechci ukazovat, doporučovat, prostě koupila jsem si svíčku a uvidím, jak mě to nadchne. Poslední věc, kterou vám chci teda 100% doporučit, kromě toho, že tady mám teda dopis z pošty, který jsem si byla vyzvednout, jak jsem vám říkala, tak mám tady růžový olej, já vám ukážu můj minulej. Od Purity, že můžete vědět, že už je úplně celý vypotřebovaný. S tím, že tohle to byla taková malá jakoby verze tohohle toho. Tohle má 100 ml a tohle mělo 45, takže poloviční. S tím, že tohle je jakoby dražší alternativa, protože tam je ještě Q10 z opuncie. Takže je to takový víc jako na tu zralější pleť, kterou já pomalu, ale jistě už začínám mít. No ale tohle je teda bez toho Q10 a je to prostě růžový olej. Stálo to, jako na mě to je relativně drahý, ale pojďme tady na účtenku, kolik to stálo. Mě to stálo jak přes 319, no. To jako, na mě je to drahý, jo, protože já do kosmetiky jako nejsem moc zvyklá investovat, ale s tím, že jsem si prostě říkala, jo, že to za to stojí, že fakt jako nejlepší podle mě olej růžový, který jsem kdy měla, nebo jakýkoliv olej na obličej, že mi přijde, že ani taky nebyl mi příjemný ten arganový olej, takže takovej ty pro holky můžete zkusit. Co já teďko, nemusím teďko nejít pracovat, protože jsou už 4 hodiny a já jsem skoro dneska nic neudělala, teda kromě toho, že jsem si splnila nějaký věci na Instagramu, tak musím dělat nějaký věci pro klienty a tak, takže se na to vrhnu. A
ještě věc, kterou vám chci ukázat, je, že Monika z Momovek mi dneska přivezla krabičku plnou radosti, plnou dortíku na víkend. Ona dělá takový víkendový krabičky, já už jsem vám podle mě tady ukazovala, ale spíš asi vám o tom říkám na Instagramu, protože teď jsem zase dlouho nevlogovala. Těším se, dám si teď dortík, měla jsem to kafe. To jsem vám říkala podle mě. Abyste věděli, jaký já dneska mám den, jo. Tak já mám Instastory z Happy Power, mám svůj Instagram, kde prostě se snažím být dneska celý den aktivní a pak ještě točím vlog. Takže já než si vlastně vybavím v té hlavě, co jsem kde řekla, tak jako jsem pak toho šíleně zmatená. Takže vám ukážu samozřejmě ty dortíčky. Všechno je veganský, bez lepku a bez cukru, Momovek. Jo, a alergeny jsou vlastně jako jenom oříšky. A takhle krásně to vypadá. Mrkvovej dort, brownie, věneček. Tohle jsou takový jako kulečky, jakoby rumový podle mě bych řekla. No a špička, vypadá to krásně, já se moc těším na ten mrkvák. Jako, kdybyste někdo nevěděl, tak mrkvovej dort je můj nejoblíbenější dort, takže na ten se extrémně těším, ten si dám teďkon. Jo, je necelých půl pátý, takže já si půjdu dát ten mrkvák, nejvíce těším a vrhnu se do práce. Tohle bude už z dnešního vlogu všechno, já právě jsem u našich a je o pár dní později, kdy já ten vlog doeditovávám a zjistila jsem, že nemám závěr, takže ho natáčím teďkon v 7 večer, kdy je úplně nejhorší osvětlení, ale aspoň se vám chtěla poděkovat, že jste se koukli na video až do konce, takhle vás pozdravit. Pokud neodebíráte můj kanál, nezapomeňte kliknout dole na tlačítko odebírat, dát like tomuto videu, pokud se vám líbilo a hlavně mi napište dolů nějaký komentář, co se vám třeba dneska líbilo nejvíc v tomhle vlogu, taky mi nezapomeňte sledovat na Instagramu v poslední řadě. No a já se na vás budu moc těšit příště u dalšího videa. Tak popa.